minulých dílech jste viděli. Říkal jsem, že se vás nevzdám. I když řeknete 1000krát ne, já se vás nevzdám. Řekněte mi proč? Benu je moc milá, pěkná, moudrá, slušná. Jenom mě to tak napadlo. Je to úplně jinak. Jen jsme si povídali. Škoda. Vážně by se k tobě hodila, Kereme. O jakou jezde? Ve středu naboural tenhle mladík do mého taxíku. Říkal, že to vyřeší jeho švagr. Čekal jsem, ale nic. Doteď se mi neozval. Už dávno neobědvají výdelně. Dámy už nejsou v nižší vrstvě. Kde teda jedí? Nevím. Podle mě tam, kde jedí šéfové. Vy mi nabízíte úplatek. To teda ne. Já tomu říkám provize. Pro mě je to úplatek. Schůzka skončila, pane Četine. Vždycky jsme vám překáželi. Cože, Fizu? Burhane, já vás prosím. Nepodlezáme vám? Nemáme právo ani na malou chybu? Pane Burhane, neřekněte nic, čeho byste pak litoval. Neslyšela jste, co mi řekla? Je teď tak rozrušená, prosím. Jsem čistá. Říkám ti, že drogy už dávno neberu. Neberu. Tak se obleč a půjdeme na tu pitomou kontrolu. Počkej do pondělka. Jestli budou výsledky dobré, obejmu tě. Tak jako vy. Velmi pěkné, velmi noblesné a bolestné. Televize Nova uvádí 1001 noc. V hlavních rolích v českém znění Jan Šťastný, Kateřina Lojdová, Filip Jančík, René Slováčková, Marcela Nohýnková, Jan Vlasák, Petra Hobzová, Hanna Igonda Ševčíková, Martin Sobotka, Růžena Merunková, Zuzana Hekišová, Vojtěch Hájek, Radana Hermanová, Karel Richter, Jindřich Žampa, Anna Marie Šedivková, Aneta Talpová. Jste mnohem krásnější než ona. Pane Onure. Jako by teď měla ožít, že? Překvapil jste mě. Proč? Poznávám vaši druhou stránku. Ztrácíte pojem o čase. Ten obraz jako by mě vtahoval. Nedívá se tak jako vy. Díváte se jinak. Můžu si vzít tenhle, je krásný. Prosím. Děkuji. Jak jste spokojeni se zájmem o výstavu? Velmi mě těší, že sem dnes přijeli tak významní lidé. Překvapil mě ten velký zájem. Dobrý večer. Jdu moc pozdě? Ne, lidé zrovna přichází. Už odcházíte? Ano. Výstava vás nezajímá? Viděl jsem ji, když ji připravoval. Všechny obrazy už znám. Děkuji. Některé jsem si zamluvil. Dobře, nebudu vás zdržovat. Chcete si to tu prohlédnout? Ne, to je jedno, prohlédnu si obrazy jindy. Tak pojďme pryč. Je tu divná atmosféra. Dobře. A jsme tam všichni? Ano, ano, tak pozor. Ještě jednou, zavřel jsem oči. Takže ještě jednou. Jste tu autem? Ne, nechtěla jsem uvíznout v zácpě. Dobře jste udělala. Svezu vás. Nepřišli. To jsou architekti. Architekt má mít zájem o umění. I on je tak trochu umělec. Tak trochu, pane Jalčine. Architektura je umění a architekt je umělec. To platí pro několik jedinců. 5-6 lidí. Zbytek je odpad. Je to skvělá výstava. A kde jsou naši? Na fotbale. Co Kerem? Přišel, ale nevím, kde je. Viděla jste ho tu? Že by už odešel? Děkuju vám, Ben. Proč? Místo toho, abyste si užívala výstavu, sedíte se mnou v autě. Já si nestěžuju. Nemám ráda vernisáže. Člověk neví, o čem se bavit, co má jíst a co pít. Ano. Vernisáž. Formalita. Je mi zvláštní. Proč? Mám chuť na alkohol. Já tu něco mám. Oh, měl jsem si přát něco jiného. Díky. Koupila jsem do zásoby. Náhoda. Nevíte, kdy se budete cítit pod psa. Ani vám není nejlíp? Ale Istanbul je krásný, že? Ano. Danu, stalo se vám už, že jste nemohla dosáhnout toho, čeho jste chtěla? Se bavíme o zklamání. Nevím, jestli je to zklamání. Nevím, jak to nazvat. Možná uzavřená kapitola? Nebo poznání prohry? Uzavření se do sebe? Já nevím. Mluvíte dost tajemně, Kereme. Nechápu to. Nevadí. Kdybych byl otevřený, bylo by mi hůř. Můžete mi nalít ještě trochu? Radši ne, protože budete řídit. Máte pravdu. Pojďme se někam napít. Zavoláme si taxi. Dobře. Mám chystat snídaně, pane Onure? Ne, není třeba. Dnes budu snídat s matkou. Šeherezada Evliyaoğlu. Dobrý den. Tady je malý dárek. To jste nemusela. To nic není. Prosím. Pojďte dál a posaďte se. Takhle v neděli tě vyrušujeme. Prosím vás. Jsem ráda, že jste přišli. Tak prosím. Rozbalíme to. Děkuji ti, babičko. Není zač, vnoučku. Děkujeme vám. Vážně není zač. Dobrý den, otče. Dobré ráno. Kam pak? Do továrny. Co se to s tebou stalo, synku? Odkud to pracovní nasazení? Tak co vlastně chceš, otče? Jsem doma, je zle. Jsem pryč, je zle. V neděli si chodíval do práce moc nerad, proto to říkám. Výborně. Těší mě, že máš chuť pracovat. Ať se ti daří. Měj se, tati. Nashledanou, nashledanou. Nimet, kde jsou noviny? Hned vám je přinesu. Prosím, pane. Položil jsem. Prosím. Děkuju. O, skvělé, udělalo mi to dobře. Jaká byla cesta? No toto. Ušlo to. Šofér má dneska volno. Vzali jsme si taxíka. Ale vlastní auto je lepší. Babičko. Táhle sladká pusinka, co říká babičko, dostane pusinku. To je skvělé. Šeherezádo, máš tak milého syna. Babičko, můžu ti ukázat jeřáb? Dobře, vnoučku, ukaž mi. Káne, nech babičku, je unavená. Ale ne. No tak. Maminko, my se podíváme na ten jeřáb. Dáte si čaj nebo kávu? Co si dáte, paní Fizun? Proč mi pořád vykáš, Šeherezádo? Je to vhodné? Jsme švagrové. Já si dám čaj. Vidíš, babi? Ano. To je jeřáb. Aha. Aha. Oh. S tímhle stavím mrakodrapy. Výborně, Káničku. Až vyrostu, budu architekt. Jako taťka. Jako taťka. Tvůj otec byl jako ty. Taky říkal, že bude architekt. Nikdy nevyhodil škatulky od léků. Stavěl je na sebe, vystřihoval malá okna a dělal z nich domy. Říkal, že až vyroste, postaví mi dům veliký jako palác. Chlapečku. Kán ho chtěl mít v pokoji. Každou noc před spaním se dívá na jeho fotografii. Protestujeme proti kořitelnému průmyslu. Ničí naše životní prostředí. Nezáleží mu na obyvatelích. Díky jeho jedovatým odpadům museli vystěhovat ulici, ve které žilo 1500 obyvatel. Vyzýváme zodpovědné lidi. Nikdy to neskončí. Nevím, pan Kemal nebere telefon. Nebere hoku. Zavoláme panu Burhanovi. Nebudeme dělat paniku. Paniku tu dělají jiní. Ano. Na co čekáme? Podívejte. No radši mu zavolejte. Co ti říkal? Nimet! Podej mi ten telefon. Poslouchám vás. Pane Burhane, nerad vás obtěžuji, ale měl byste přijet do továrny. Environmentalisti protestují proti odpadům. Zbláznil jste se? Jaké odpady? To já nevím. Tvrdí, že jsme vyhazovali jedovatý odpad do ulice za továrnou. Ale do jaké ulice? Zaplatili jsme firmu, která vyváží odpad mimo město. To nevím, pane. ale environmentalisti sem zavolali i magistrát. Hotový konec světa. Přišli i novináři a redaktoři z televize, pane Burhane. Opravdu. Redaktoři z televize? Ano. Zakázal jsem jim filmovat, ale neposlechli. A co dělá Ali Kemal? Snaží se jim to vysvětlit? Pan Ali Kemal tu není. Cože? Nepřišel. Před chvilkou jsem mu volal, ale nebere telefon. Promiň mi, Šeherezádo. Pořád jen pláču, nedokážu to ovládnout. Ještě se nezotavím. Od porodu je taková. Má něco s nervama. Poporodní deprese. Byla jsi už u doktora. Posílám ji, ale neposlechne mě. Zkusí to říct i ty. Jak mi doktor pomůže? Vyléčí mi snad problémy, které mě trápí? Vůbec nikdo mě nechápe. To neříkej Fizům. Dobrý lékař ti pomůže, věř mi. Nestyď se. Já jsem k němu chodila. Zůstala jsem sama s dítětem. Neměla jsem tenkrát nikoho, kdo by mi pomohl. Ale řekla jsem si, už dost. Mám dítě a musím žít dál. Musím se dát dohromady. A šla jsem k lékaři. Nevěděla jsem o tom. Proto to neříkám, už je to pryč. Musíš jít k lékaři. Jdi k tomu mému, je moc dobrý. Co ty na to, Fizun? Pomohlo ti to? Jak jinak bych se přeci uzdravila. Jak se ozve Ali Kemal, ať přijede do továrny. Vyřídím mu to. A jdeme do továrny. Znáš internet, Fizun? Internet? Mhm. Najdeš tam zajímavé stránky, popovídáš si s matkami. Zaregistruj se na jejich diskuzní fóra. Podělíš se o svoje problémy. A jak to funguje, Šeherezádo? Jednoduše. Připojíš se přes počítač na internet a najdeš si, co chceš. Ukážu ti to, chceš? Co ty na to, Fizun? A můžeš užitečně trávit čas. Počkej chvilku, ukážu ti to. Internetem budeš jistě nadšená. Takže, takhle se to zapne. Naše výstava je ve zprávách. Je toho celá strana. Co je to? Novináři to přehnali, mami. Tahle fotografie nepatří do umělecké rubriky. Jak dáš k takové fotografii jen malou záminku, novináři se toho hned chytnou. Je to správné? Pověz mi, jak víš, co přesně je správné? Je to příliš neformální. Musíš být před novináři opatrný. Neusmívej se tak. Je to obyčejná zaměstnankyně. Ona není obyčejná. Je to Šeherezáda. Je pro mě důležitá. Ani se mě nezeptáš, proč? Ne. Mami. Nechci to slyšet. Miluju Šeherezádu. A chci si ji vzít. To už stačí, já odcházím. Slyšela jsi, co jsem ti říkal? Slyšela, ale budu se radši tvářit, že ne. A povíš mi proč? Šeherezáda je velice příjemná žena, ale má dítě a je vdova. Za to nemůžu. Onure, prosím. Šeherezáda je matkou jako ty. Jistěže, ale je matkou syna někoho jiného. Přestaň už. Onur Aksal Člověk se nemůže oženit s jen tak nějakou ženou. Mami, to neříkej. Já Šeherezádu miluju. To nebudu dál poslouchat. Přeju ti pěknou neděli. To je divná fotografie. Jako by mezi nimi něco bylo. A to je nesmysl. Nemůže se to stát? Jistě, že ne. Proč? Není to vhodné. Protože Onur je majitelem obrovské firmy. Kereme, je mezi nimi něco? No tak řekni mi to. Doufám, že ne. Peride by to jistě nepřežila. Proč? Protože Šeherezáda má dítě? To je jeden z důvodů. Peride neočekává, že si Onur vezme ženu s dítětem. Má jinou představu o nevěstě. Tomu nevěřím, mami. Láska neznamená nic? Znamená, drahý. Ale vy dva si musíte dávat pozor, do koho se zamilujete. Tak ženu s dítětem milovat nemůžu? Neptej se mě na hlouposti. Jste lidé, které všichni dobře znají. Postavení ve společnosti stojí před láskou. Jinak řečeno, nemám právo na lásku. Ne doslova, Kereme. To je nesmysl. Jak můžeš dělat rozdíly kvůli postavení? Když to neděláš, cena je vysoká. Chceme čisté ovzduší, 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 chceme čisté ovzduší. Chceme čisté ovzduší, chceme čisté ovzduší, chceme čisté ovzduší, chceme čisté ovzduší. Jste si vědomí, že chemické prostředky, které jste použili, znečistili pitnou vodu? Co si to děje? Magistrát nám dal pokutu, pane. Proč nám a ne odpadní společnosti? Ta firma byli podvodníci. Rozumím. Ta firma neexistuje, to tvrdí magistrát. Okamžitě mi najdi Ali Kemala. Dobře, pane. Jaké jsou? Sluší mi? Sluší ti moc. Co si oblečeš, to ti moc sluší. Ty lichotníku? Tak, které si mám vzít? Jsem nerozhodná. Kup si oboje. Opravdu? Jasně, když se ti líbí. Bože, ten člověk mi nedá pokoj. Co se stalo? Cože? Otec je tam? Díky, Šeherezádo. Děkuji ti za všechno. Není za co. Jsi vítaná. I ty jsi vítaná. Dveře máme vždycky otevřené. Rádi tě uvidíme. Děkuji. Díky, Šeherezádo. Díky za všechno, dcerko. Pomalu, Káne. Dobře. Pardon, to je druhé poschodí. Koho hledáte? Šeherezáda Evlijaoğlu má zásilku. To je nahoře. Šeherezádo, máš zásilku. Dobře, díky. Kánes. Co to může být? Já nevím. Vy jste Šeherezáda Evlijaoğlu? Ano. Můžete mi to podepsat? Od koho to dostala? Děkuji. Hezký den. Na jaký film jdete, Káne? Ještě nevím, babi, uvidíme. Cvičení jsme si vyzkoušeli na vlastní kůži. Je to druh cvičení pro matky po porodu. Když se chcete dostat co nejdříve do původní formy, navštivte naše centrum. Rádi vás přivítají odborní cvičitelé, kteří se píšou vám tam Gevher, kožená výroba. Není to naše továrna? Ano. Dnes se stal Istanbul půdou pro protest environmentalistů. Důvodem byl jedovatý odpad jedné továrny zpracovávající kůže, který byl vyvážen na ulici obývanou 1500 obyvateli. Zjistilo se, že chemické prostředky používané při zpracování kůže způsobily velikou škodu. Aha, děda! Mami, podívej, je tam děda! Burču, buket, jděte k sobě do pokoje. Já chci vidět dědečka. Pojďte, holky, jděte nahoru. Jděte. No tak poslechněte. Magistrát vyhradil na takovýto odpad sběrné místo. Ale některé firmy se vyhnuly placení. Vyváží jedovatý odpad na nepovolená místa. Ali Kemale, pojď sem. Pojď, ať všichni vidí, jak si nás zostudil. Je pravda, že jste vyhazovali odpad do obývané ulice? Co nám o tom řeknete? To je pošpiněné jméno naší firmy. Pane Burhane, prosím, zvýší se vám tlak. Vypněte to radši. Ne. Jste si vědomí, že chemické prostředky, které jste použili, znečistili pitnou vodu? Majitel továrny na zpracování kůže Burhan Evlijaoğlu se snažil vyhnout médií a nevysvětlil situaci. Dané orgány potvrdily, že firma se nevyhne pokutě a že budou podniknuty potřebné kroky. Událost, která mezi lidmi vzbudila velké pohoršení, se majitel továrny Burhan Evlijaoğlu nesnažil nějak vysvětlit. Jdi nahoru. Ali Kemal. Vždy Ali Kemal, že? Vždy Ali Kemal. Vinný je vždy můj muž a nikdo jiný. Proč jsi mi tohle udělal? Byla to past. Jak jsem mohl vědět, že jsou to podvodníci? Prověřoval si to. A magistrát to té firmě povolil. No to mi řekli, otče. Byl jsi za to zodpovědný. Tati, jenom se neboj. Pokutu, kterou nám dal magistrát, zaplatím. Vážně? A jak zaplatíš za moji čest? Za moje dobré jméno? Dodnes nemohl nikdo na Burhana Evlijaoğlu říct jediné křivé slovo. Ale kvůli tobě mě teď v televizi všem lidem ukazují jako prach z prostého darebáka. Jak chceš vyřešit tohle? Nechtěl jsem, aby to takhle dopadlo. Styď se, Ali Kemale, styď se! Kolik úsilí jsem do tebe vložil. Jaká škoda. Radši jsem neměl mít syna. Šeherezádo. Zdravím vás, pane Onure. Dobrý večer. Volám kvůli tomu obrazu. Máte ho? To je skvělé. Obraz nemá název, Šeherezádo. Malíř mi ho dovolil pojmenovat. Pane Onure. Chtěl bych ho pojmenovat po vás. Pane Onure, poslouchejte mě. Řekněte, že ho přijímáte. Nemohu ho přijmout. Proč pak? Víte... Prosím, Šeherezádo. Pani, tady je váš lék. Polož ho tam. Mám zavolat panu Onurovi? Ne, Onur o tom nemusí vědět. Ach, kdyby volal, tak mě nevyrušuj. Řekni, že spím. Samozřejmě, jak si přejete. Už jdu. Čekali jste jiného? Kaan s Mihriban šli do kina a myslela jsem, že jsou to oni. Nevyrušuju vás? Ne, to ne. Nestačilo mi vás slyšet, tak jsem přišel. Nepozvané hosty u vás nepouštíte dovnitř? Promiňte mi. Prosím. Nesouvisí to s tím. Kaan je chtěl do svého pokoje. Dala jste mu už jméno? Pane Onure, prosím. Šeherezádo, neposlal jsem vám ho, abyste mi řekla ano, ale protože se vám tak líbil. Nepřipravte mě o radost, že jsem vám ho mohl darovat. Mám na vás prosbu. Neříkejte mi už, pane Onure, prosím. Něco k pití? Všechno, co mi teď nabídneš, to si jistě dám. Pane Burhane, neničte se takhle. Nejde to, Nadita. Zasloužil jsem si padnout až na dno. Vy jste nepadl na dno. Ti, co vás znají, vědí moc dobře, kdo jste. Vaše jméno přece nepošpiní jediná chyba. A můžete to jistě napravit. Uděláte, co je potřeba. Nebuďte smutní. Myslete i na mě. Nevím, co bych si bez vás na světě počala. Že jsem jenom udělal chybu. No kde? Paní šla spát, pane Onure. Vzala si lék proti bolesti. Není ani 10. Vzbudí se. Řekněte jí, že tu jsem. Dobře, pane. Pane Onure, paní nechce vstát. Vzkazuje, že chce spát. V českém znění Kateřina Lojdová, Jan Šťastný, Filip Jančík, René Slováčková, Jan Vlasák, Martin Sobotka, Marcela Nohýnková, Petra Hobzová, Vojta Hájek, Hanna Igonda Ševčíková, Jindřich Žampa, Aneta Talpová, Anna Marie Šedivková, Radana Hermanová, Růžena Merunková, Michal Holán, Zuzana Hekišová, Svatopluk Šuler, Karel Richter a další. Zvuk Jiří Bartoš, produkce Martin Kot a Jaromír Šindelář, dialogy a režie českého znění Jiří Kvasnička. České znění v DV agentuře SRO v roce 2011 vyrobila CET 21 společnost s ručením omezeným.